Natalie Vechová ze 7. třídy základní školy Komenského a třída Želviček z mateřské školy Na sídlišti. Hustopeče mají vítěze hned dvou kategorií velké soutěžní hry Putování s Mapíkem, kterou vyhlásil místní akční plán Hustopečsko. Je to vlastně soutěžní hra, která bude mít několik kol. Podstatou je, aby děti poznávaly krásy tady ve zdejším regionu v území ORP Hustopečsko. Mateřská škola Na sídlišti si díky aktivitě třídy Želviček převzala titul Mapíkova škola v úterý 16. listopadu. My rádi cestujeme, podnikáme dlouhé dobrodružné procházky a měli jsme i v plánu jít na rozhlednu, ale pravda až někdy v jarním období, ale dostala se nám do ruky tady ta příručka cestování, putování s mapíkem, tak jsme toho využili, protože těch míst vlastně v Hustopečích je spousta, které děti vůbec neznají a tím, že jsme tam šli kolektivně a hromadně, tak je to zaujalo, spoustu věcí se dozvěděli, takže proto. Odměnou byly dětem pamětní diplomy, balík sladkostí a hlavně bezdrátová fototiskárna, ze které měly radost především paní učitelky. Malí školčátka procházeli trasy, které jsou tady v Hustopečích. Tam jsme ty podmínky poněkud zmírnili, protože samozřejmě v současné situaci ty školky těžko mohou někam cestovat. No ale uvidíme, jak to bude pokračovat dál, když se situace uvolní, tak budou moci cestovat i více. Mapík je nejlepší! Vítězka kategorie do 15 let, 12-letá Natalie Vechová, si cenu převzala před zraky svých spolužáků přímo na základní škole Komenského. S mámou hodně cestujeme po výletech a když nám toto oznámili minulý rok, tak to bylo pro nás jako výzva, že to dáme. Ona prošla skoro všechna ta místa. Jestli si dobře vzpomínám, tak k tomu, aby prošla úplně všechno, tak jí zbývá zhruba asi 6 míst. Také Natalie získala diplom, kalendář a hodnotnou cenu v podobě fotografického objektivu k telefonu, který se jí okamžitě zalíbil. Určitě ji zkusíme s mámou a budeme fotit na další výlety. Teď třeba pojedeme do Prahy, tak tam vyfotíme nějakou památku. První část Mapíkova putování si získal své nadšené soutěžící a výběr vítězů vůbec nebyl jednoduchý. V prvním kole soutěže nám bylo zaslaných zhruba nějakých 300 fotografií a z těch jsme vybírali. Jednak oceňujeme vítěze na prvních třech místech v jednotlivých kategoriích. Kategorie mateřské školy, první až pátý postupný ročník a šestý až devátý, tedy do 15 let. A potom ještě ze škol, ze kterých se zúčastní nejvíce dětí, tak ty mají možnost získat titul Mapíkova škola. Od 1. října běží druhé kolo a do 30. března mohou všichni posílat soutěžní fotografie. Celá ta soutěž je na webových stránkách mapustopečsko.cz a v podstatě každý, kdo se tam podívá, tak si může najít trasu, která ho zaujme a projít si jen tak ve svém volném čase, nemusí nikde soutěžit.